Ahoj, zdravím vás přátelé a vítám vás u dalšího let's playe ze hry City Skylines. Tak jsem tady začal trochu menší úpravy, poněvadž ty silnice, co tady máme, tak to jsme tady měli, tak by byla nedostačující. Takže tady máme s tramvajovým pásem, tady, pěkně, jsou širší. Tam tady stojí nákladák, ale to je jedno, ten zatím to je stoplý, si přejede. Tady máme na autobusy taky pruh, cyklopruh je tady, takže se do toho brzneme. Tady jsem musel zbourat teda kvůli tomu dálnici, doufám, že se tam dostaneme. Vypadá to, že to snad by mělo být i rovně, jestli to tady nedáme kousek tady níž, možná. Tak, kousek níž, asi takhle. Tady bychom to mohli nějak srovnat. Jestli vezmeme nástroj na narovnání terénu. Tento. Takovou optimální velikost. A že to tady nějak trošku jakoby srovnáme, jenom jakoby, že ono to úplně nepůjde. No. Oddálíme. Tady to srovnáme sem. To máme srovnaný tady, srovnáme to i tady. Tak to. Tady bychom měli dát ještě asi jinou. Kdybychom tu dali jinou křižovatku a propojili bychom to tady. To bychom teda museli zbourat tuhle tu křižovatku. A ještě terén tady srovnat. Tady zbouráme rovnou. Tady to asi taky zbouráme. Když nám to tady neplete. Zbouráme to až sem podsud. Po tu další křižovatku. Takže asi to zbouráme až někde sem. Konečně ty tunely zbourat. Tunel. Zbytky tunelů. Teď konci tady ten povrch nějak upravíme. You give your money to us and it will grow with interest. Možná si jde čištětec. Maybe that's too complicated for you. Imagine to protáhneme až sem. Imagine if you had a pak srovnáme. Fed it more money and after digesting it would okay. You want to go money fishing, so you use a little money to catch a big money. You know, just come in and talk to us. Menší. We have even more metaphors that allow us to really takhle to srovnáme teda. Už se nám tady vešla ta křižovatka. Uvidíme, jak se nám tady vejde. Tak to máme srovnáno. Tak, teď. Teď nějakou křižovatku. Mám se tu vrat. Vybrat vhodnou křižovatku ze silnice. Křižovatky. Chtělo by to nějakou. Potřebujeme z dálnice, aby tam byla. It
Vypadá pěkně, ale je velká. Je menší, která by se nám sem vešla akorát. Takže jako nějaký chvilka hledání. No. Aby se tam tady mohla vejít, ale... Jdeme se taště upravit asi terén. Tady nám tý lázle. Se nám chytne, ale... Trochu se to oddálíme. Potřebujeme to, aby jsme se dostali tady do toho pruhu. Takže ještě to budeme muset tady upravit. Nástroj. Tady, to, tady máme ten tunel. No, snad se nám to tam vejde. Uvidíme. Tady máme. Jo. Ne. Pořád nám to tady bude. A tam vadí ten tunel. Ten železniční, tak jo, ještě. Taky zbouráme. No, tunely. Budeme to pak muset tady přestavět trošku. Tak, a teď by nám to mohlo jít. Svach je příliš strmý. Co tam máš strmýho? To je tam je pořád ten kousek tam. Tady. Tam asi budeme muset zbourat i tu silnici. Dáme ten kus tunelu. Tak. Tak. Zarovnáme to tady. Až sem. Ano. A teď bychom tam mohli dát tu křižovatku. Trochu to narovnat. Takhle by to mohlo být. Co říkáte? No, zkusíme to. Takhle, je tam. Takže tady máme tu křižovatku. Teď to teda, tady musíme nějak napojit sem. To bude další problém. Takže tady to už by mohlo být. Do obyčejné silnice to svíst. Nemáme tady nějakou... Co máme tohle? Horská dráha. Teďko jestli tady nějaký nás... Něco, co by nám to tady ulehčilo. Asi není. Co by nám ulehčilo práci s tím napojováním. Asi tady nic nebude takového. Jsou. Není. Hledat tady něco? Ne. Tady něco? Ne. Jo, tam moje. Tady jsou co? Tady jsou parkoviště. Jsou pochozí, autobusy, no, křižovatky. Asi tady nic takového není. No nic. Mít dolů. Tady budeme muset ten povrch
opravit. Takže tady to akant, tady to ani nepotřebujeme. Upravíme povrch. Můžeme tady ten nástroj a jak on to pěkně tady zahladíme. My jsme to tady měli lepší. Zahlazenější. Dejme hodně to tady zahladit. Asi takhle hodně. Tady teda to zahlazujeme až moc. No, dobrý. Tady bychom možná ještě měli udělat zase ten... menší. Tady jsme to chtěli mít... takhle to si ne. Aj, já to už beru moc. Tak tlánc by to mohlo být. Je to srovna trošku. Jo. Jup. Ani to srovnáme, dáme, jak tam nemáme ty. Můžeme dát to trošku větší. Tady dáme ještě ten... takhle. Dobře. Tady dáme zase tu říčku pěrnou. A můžeme teda udělat propojit dálnice. Takže tady to taky zbouráme, tady ty koncovky. Tady taky. Vezmeme dálnici a je to která... je to tato, ale dáme ji s tím protihlukovým. Propojíme ji sem. A tady odtud. Sem. Už jsme měli toto, milý Oto. A zde bychom měli udělat... no, no, no. A ještě bychom měli propojit asi tady ty. Aha, tam nám to nepůjde. Tam je sloup, co? A jo, no. Zatáčku. Jo. Staneme se tam. Paráda. My jsme to teda měli ještě taky tady ten koncový bod mourat. A napojit se sem. Jo, to se povedlo docela, ale jako je to takový všelijaký... všelijaký to je. Tady odtud už jsme měli jet. Tak to. Nám vadí ta opěrná zeď, tak ji budeme se taky zbourat. Asi ji zbouráme všude. Uděláme ji pak novou.
Vynecháme jenom tady na konci. Co nám to tady udělalo? Tady nám to šlo dolů. Moc. Máme zase moc nahoru. Takže bychom to tady měli nějak upravit. Což bychom mohli upravit tady tím nástrojem a zvednout tu silnici. Aby se nám to srovnalo. Paráda. Kouknem tady. Ještě kousek. A mělo by to být rovný tady. Takže jak se to musíme udělat všude. Co nám to tady jde trošku nějak dolů. Tady to ještě přizvedneme kousek. Mohlo být dobrý. Jo, tady nám to jde to sakryšná se nahoru. Tady teda zase pojedeme dolů. Rozměnu, srovnáme to tady. Vypadá to rovně. Dobrý, tady máme nějaký problém, ale ten problém vyřešíme tím, že to tady zbouráme a napojíme znovu. Tady ten povrch. Takže povrch. Zase nástroj. Je to zase jenom porovnání. Musím si tady ten asi. A konec to srovnat, jo. A jak on to propojit. To vypadá. Mírně to jde z kopce, ale to nevadí. Tady to ale vypadá, že to by mohlo být rovný. Máme tam menší dolíček. Když se na to koukneme, to je tady. Tady to vypadá. Na menší dolík. Takže kousek nahoru. Jak by to mohlo být ono? Tady nám to máme nějaký mírně propadlý. Jo. To je zase moc nahoře, no, tady nám to teda, tady by se měli dolů teda, já to koukám. Tady pojedeme dolů, tady dolů. To být asi ono. Tak by to mohlo být. Takže teďkon zase tu opěrnou zeď. Tu jsme měli kde? Byla tady u těch cest. Jo, je tady. Takže ji vezmeme. Vezmeme ji až sem pěkně. No, teď nám to pěkně tady vyšlo. Tady bychom mohli udělat takto. A tady pojedeme do ztracena sem dolů.
mohli jet až sem. Až tady sem. Paráda. Já tu dělám takový hrbek, ale to je jedno už. Takže tady by to mohlo být. Ale to je dobrý. Podle všeho. Nic nevedal nic řešit. Tady to máme hotovo. Tady teda nevím, jestli tady má cenu tady ta zeď. Uvidíme, když ji zbouráme, co se stane. Jo, je tady takový menší hrbek. Takže to tady asi přestavíme. Máme zase zeď, kterou to je. Tato zeď. Ten pocití vezmem a jo, vypadá to už lépe možná, tady to je možná trochu vejš. Ale to by snad ničemu už hodit nemělo. A tím můžeme ještě předělat celý tady. Takže to jsme minule postavili, tak jsme to zase předělali úplně komplet jináč. Kom teda tady? Ještě takhle. The only morning show featuring DJ Jim Fries and a four-year-old quarter horse named Clover. I see that clan's still on me. Nobody. Looks like someone's horsing around. Okay, okay, okay. Easy, easy. Oh, she's getting old. To je trochu víc od té dálnice. Takže aby to bylo při ní. Ale tam máme asi sloup tady. Takže to k ní nejde, nejde, nejde. No, to jde jenom takhle. Mě tu, zatáčku. Jo, to půjde jak pěkně vedle ní, tak nějak. Jo. Koukneme se na topografickou mapu, jak to tady vypadá. Tady to máme nějaký proto. Ale jo, to se pak zarovná už. Tady to bude muset, tady musíme teda ještě dodělat ten tunel železniční. To pak máme železnici, to máme tady. Máme koleje. Chceme do tunelu. Tak. Jsme hluboko minus 12 metrů, jo? To znamená, kde jsem. Tady to napojíme. Tak jak to vypadá tady? No, tady to vypadá nějak divně. Tady jsme se teda dostali dolů. A nám to nějak nevylezlo. Takže tady budeme muset zase teda tady ten na vylepšení. Tohle to už je moc zařízlý. Takže to vrátíme sem.
A mohlo by to být, jo. Už by mohlo být. Teď jak to vyřešit tady. Nejlepší to by to bylo. Snažit to se silnici širokou. Tady tu. A i to můžeme propojit. No jo, asi ne. To asi budeme propojovat jináč. Tady to ještě tu zbouráme. Chci tady zase udělat kruhový objezd. Nejspíš, protože na, kdyby to byla obyčejná křižovatka, tak to vám bude mít strašně zasekaný. On bude zasekaný ten kruháč asi. Takže jsem našel křižovatku, takže to bude tato. Koní tady nasměrovat pěkně. Asi takto. To mohlo být. Stavíme ji tady. Propojíme ji tady s dálnicí. Tak to propojená. Tady ještě koukám, že bychom mohli vylepšit toto a toto. Tady to je. Dobrý. Tak. A tady budeme následovně půjdem. Tamhle ten pruh by jsem tam nechal, tady to bouráme. Tady nepotřebujeme. Ten by jsem tady taky nechal. Tady ten bychom mohli propojit sem. Tady to propojíme zde. A to teda musíme vzít. Tuto, jak jsme tady měli. Otočíme ji pěkně. No, ještě. Tady taky zvouráme. Pěkně to tady. Vezmeme se někde. My nechceme jít dolů, my chceme nahoru, tak. Ještě asi zbouráme to až sem. Jo, narchy vypnem. Tak. Budeš zlobit nebo nebudeš? Budeš zlobit. Menší, potřebujeme to tady. Srovnej se mi trošku. Dobrý, to máme. A to tady necháme volnou, ta se tam bude možná pak hodit. Teď širokou se stromama. Širokou se stromama. Nebo jsme tady tu nejdřív. Když už ji máme, napojíme ji někde tady. Takže tady ten pruh taky, ten máme pryč. Napojíme ji sem. Tady ten pruh můžeme taky zbourat. Tady zlobí. Mostovku. Se nám tady nebude ještě napojit na ten kruhový objezd. To myslíš? Jo, jsme minus 4 metry, tak to ne.
Jo, napojíme se. My jsme napojení. Napojíme zde. Paráda. Paráda to, že by to mohlo být tak, jak to je to. Tady, abychom to nezapomněli. Abychom urychlili dopravu. Takže ještě tady z toho uděláme dálnici. Dobrý. Tady z toho uděláme širokou. Ještě se budu moct po pruhy přidat. Zajímá mě, půjdeš jako jo. Půjdeš. Taky půjde, dobrý. Tady potřebujeme propojit tramvajovou. Máme tady. Tak propojíme tramvaje. Tady to máme propojeno. Tady propojíme tu jednosměrku se stromama. Ne jo, tuď. Tam odtuď ne jo. Tak tady odtuď. Jup, paráda. A tady bychom to mohli propojit tou širokou. Se stromama. Jedno směrko tady máme. Propojíme to tady s touto silnicí. Takže tady máme dopravní uzel. Tady to je jedno směrka teda jo. To je taky jedno směrka, tak tady vlastně jsem měl dát jedno směrku. A to propojíme tady k železnici. Jednosměrkou. Tak, a můžem začít. Tady to máme propojeno všechno. Tady ten stožár asi přemístíme na druhou stranu. Posléze začneme tady čtvrtě dělat. Takže vezmeme nějakou širší. My jsme mohli tady s těma stromama vzít. Propojit to rovinkou, propojit to někde tady. Takhle si to propojíme. Tady se udělá křižovatka a půjde sem. A tady odtud půjde. Na prostředku. Tady, když to vezmeme, tak bychom měli být tady někde na prostředku. Takže bychom měli být takhle. No, by mohlo jít. Konzit nějaký menší silnice. Jestli s těma stromama to je udělat. Už to máme se stromama. Ještě bychom tady tu protáhli kousek. Protáhneme ji až sem, úplně ke konci. Tady taky. Vezmeme ty malý a uděláme si tady pěkně. Takto. To.
Tady to můžeme zbourat. A teď to musíme vzít pěkně tady. Podal tady toho spíš. To musíme vzít. Jo. Ještě podloužíme. Aby jsme to měli využitý místo. Tak to využitý místo máme. A i to by se to mohlo klidně propojit, ale asi to propojíme spíš tady. Už se nám tam nedělají nějaký zácpy, takže to můžeme vzít až sem. A tady to opět vezmeme takto. No, tak musíme zase prodloužit. No, my jsme se tam dobře napojili. Jo, paráda. Takhle to bude asi dobrý. Tady to tam nepotřebujeme, tohle tam nepotřebujeme. Tady to opět taky někde, jestli to propojíme na tom samém místě nebo kousek dál, asi tady to propojíme. A uděláme něco podobného i tady. Takže tady to máme. Takto. Tady. A tady to třeba uděláme zde. Tady může nechat jeden. Nebo tady to uděláme víc. Čtverců volných. Aby se tam něco pak vyšlo. Jak nám to vyjde tady. Uvidíme. To dáme takhle. A. Klenc. Tady nám to vyjde sem pocuť. Tady můžeme až do konce. No a tady bychom to mohli propojit sem. Tak to. Dobře. Zde to vezmeme. Kousek tady. Ne. Tady. Takto. Ještě teda to podloužíme. Budeme se snažit to vzít podél. Kousíček vedle. Ještě asi vedle, asi až sem. Vezmem to. Aha, on tady to je zatočený, totiž ono to není rovný. Tak to jo. Ten sem. Jak to tady vyjde? Nevyjde. Jeden čtverec, aby tady zůstal volný, to je tohle. Takhle to uděláme asi. Tady ten koneček zbouráme. Počkat, počkat, jak to máme tady, jo. Tady ten koneček bychom taky mohli zbourat nakonec. Tam je nepotřebný, ale tady ty asi tady budou se zůstat. Jo, tyhle tam zůstanou, tady ten bychom mohli ještě zbourat. Tak jo. Takže teďkon tady co tady postavit všechno. Bude to potřeba policii. Bez tak. No. Jestli to postavit někde tady u té hlavní.
Nebo tady u tej hlaviny, tady u tej hlaviny spíš. Takže bychom to stavěli tady někde. Tady to policajti pokryjou. Tady u tej hlaviny postavíme policajní stanici. Máme pokrytý policajní stanice. Hasičská centrál. Ty to pokryjou jak? No, ty nám to pokryjou taky pěkně, až táme na ten kousek, který asi budeme muset ještě napojit. Tady to vypnout. Napojit někde tady. Jo. Vončo. Takže máme policii, hasiče. Vedle nich dáme nějaký ty parkoviště. Tady jsme koukali, tady bylo předtím parkoviště, byly tady u těch dálnic. Ne. To nebylo u dálnic. Bylo u těch širokých. Bylo parkoviště. Tam jsou. Tady jsou parkoviště. To je dokonce nějaký oplocený. Tady se stromama. Tohle tady dát. Tohle toho toto. Dobře. Takže máme hasiče, nemocnici. Co tady máme všechno za nemocnice? Já tady to už jsou hřbitovy. Tady máme co? Zdravotnická laboratoř. Jo, to bychom taky někde pak se mohl postavit. Jo. Takže tady nejdřív udělám normální nemocnici. Pro 500 pacientů. Jak nám to tady pokryjete? Jo, pokryjou to tady pěkně, takže ty konce tady trefit. Tak tady máme nemocnici, vedle té nemocnice zase dáme parkoviště nějaký. Mohli tohle. Sice jakoby... On tady těch parkovišť je dost, no, tak tady může být klidně i to pak tady to menší. Už tady máme ty velký. Jak to vypadá? Vypadá to dobře. Se zdá, jo. Tady jsou... Jo, míst tady je na parkování dost, jsem řekl. Další, co budem potřebovat ještě hřbitov. To je 8000. A hřbitov dáme kam? My jsme taky mohli tady někde. My jsme mohli tady někde zatím dělat cestu. Se školama jsme jak? Jo, máme univerzity. No. Tu univerzitu tu pak uděláme někde tady asi, jsem řekl. Máme kostel. Takže někde uděláme hřbitov, ale ještě tady teda zatím uděláme cestičku. Vezmeme tady nějakou tu uší. Kterou tady máme ještě nějakou, to je s těma palmama. Tady tu třeba. Tady odtuď. Blíž. Tak
to. A je najdem až sem. Dobře. Tady to vezmeme. Tady to vezmeme podél toho. Pokud možno vedle toho, ale. Musím zmenšit si zase a pokud možno vedle. Jo, jakom jsem toto. Kde ji mám? Kde ji mám? Ale jsem to takhle si rovně podal tady toho, no. Tak, to. Ještě si ukonu na topo. Jo, to by šlo. Tak, teď tady máme, teda tu máme zdravotní středisko, takže u zdravotního střediska tam jsou někde letecká záchranná služba. Máme zkrátka tady. A je zatím. Bude letecká záchranná služba. Pak máme tady hasiče. Aha. Hasiči nám dělají problém. Takže budeme muset tu silnici. Ale pak jí mám tam tu kerus, který máme, jsme použili. Muset tady udělat také silničku. Ještě prodloužíme dál. A znám to tady podle toho. Tady to spojíme. Takže ikon ty hasiče. Vejdou se už tady? Nevejdou. Nevejdou se nám, nevejdou. To je škoda. A tady se vejdou. Takže bychom museli pak prohodit centrály. Máme hasiče. Takže tady ty prohodíme sem, to půjde. A policajty. Policejní heliport. Dáme takhle. Dobrý. Tady trošku asi vykácíme stromy. Si myslím tady ty. Tady jsou navíc, okolo tady heliportu. Když tady mají u toho normálně nechaný, tak. Když tady máme stromy tady, že jo, ale tak. Aby to tady se tak moc nepletlo tady u těch. Tak. Se možná ještě tady ten kousek rozumím. Jo, dobrý. Jsem měl zbouraný stromky tady. A tady hodíme co? Tady by se mohli hodit něco. Hodíme nějaký ty ještě asi parkoviště. Si budu hodit vždycky parkoviště a tu máme parkoviště. Tady. Na konci. Takže tady máme, tady to by se mohlo vejít tady, krásně, paráda. Tady se nám už nevejde. Takhle. To je okenc velký.
To je taky velký docela. Takže se ještě koupneme do parku. A parkoviště tady máme. Tady to. To je akorát sem. A tady bychom mohli dát nějakou kavárnu nebo něco. To by mohlo být i tady. Takže tu kavárnu tu máme kde? Tady vpředu nebo je vzadu? Tady vzadu. Takže kavárničku tam dáme. To je ta malá a tohle ta je ta velká, takže tady budeme dáme jednu obočkat. Tak nic ne, tak. Kencne, tady tu přemístíme. Dáme tam jeden ten čtverec. A tam dáme vedle toho něco. Co? Velký? Velký. Jako něco najít. Jo. To je. To jde tady, to se jde tady. Tady by se mohli dát nějakou zeleň. Nějaký kytičky tam dáme. Tady jsme stromečky tady. Jdeme nějaké kytky, nebo něco nějaké keříky. Co tam dáme? Tady máme barevný. Netlivost. No, jo, to by šlo. Ale dej doprostřed. Tak to. To je modrý. Musím najít střed, jako nějaký ideál. Paráda. Kde? Vyzal. Klient. Jo, takový. Dobrý, to vyšlo. No. Asi ne, tady ty kytičky. Necháme to asi takto. Ty kytičky spíš dáme tady někde něco. Jednotlivě. Krátce. Nevím, koukneme se dál. Jo, taky kytičky. Je to tady pěkně osázíme kytičkama.
už nepůjde. Tak to. Tady tyhle, že jo, tady předtím ty jedny. Máme sem. Tohle ještě trochu prodloužit. Ještě konci. Aha, už to je asi. A tady jsme mohli dát něco, nějaký šutr. Pěkný. To je nějaký pěkný šutr. Velký šutr. Velký šutr, potřebujeme něco malýho. Wow, to je moc velký. Je, tady máme truhlík. A jsou tam nějaký kytky vůbec? Souknem. Jo, jsou tam kytičky, práda, ale tady truhlík s kytičkama. Nebo takovou zahrádku. Dobrý. Tam bude stačit. Takže to máme tohle. Ještě tady někde něco. Nějaký volný prostor. Tady je volný prostor. Zde můžeme dát truhlíky. Takto. Jeden. Červený má. Bílej má. Žlutej má. Fialový můžou jít tak hned na štvrt, budou tam. Nebudou. Ne. Ať tam dáme zase nějaký kamínek, by se tam mohli dát. Jestli to nějaký najdeme. Slušnej. A tak tady to ne. Tady nejsou slušný kameny nikde. Tady nebudou nějaký. No tady máme něco. Jo, tady je slušný kamínek. Když ho naštelujem. Nechcem bourat tamto. Vezmeme 5 metrů, 5 metrů, 5 metrů, jo. Už jsou velký, ale není tady menší nic. O 40 metrový šutr tam nechcem. Jo, tady, no, kousek, a je to už nám tam zasahuje do toho. A je nám nějaký šutr, a je tam, dobrý. My jsme tady taky mohli dát ten záhonek s těma kytičkama než tohle. Koukám se na to, jak to vypadá zblízka, oj, zblízka, pardon, zapal se nám obraz trochu. Takže, jo, kytičky nám tady rostou nějaký, taky tady na tom. Parkoviště, tak to je pěkný, tulipány. No, tak tady to vyšlo možná, jo, necháme je tam. Tady máme ty keřiky. Tady ten truhlík. I s tulipánama, jo? Dobrý. Jo, ten šutr. Jak to vypadá? Jo. Tady jsou ty truhlíky. Žlutý, bílý, červený. A tady máme tu dálnici, jo. Auta nám tady levitují ve vzduchu. IKEA ve vzduchu, dobrý.
Jo, tady by to šlo takhle. Dobrý. A já mám tady deskupce pěkně. Táčka, jo. Ještě se koukneme, jak to tady vypadá. Tamhle ke konci. Tam se mi to zdá, že to jde do kopce. Máme taky mírně. Tady máme nákladňák utopený úplně. Jo, tady nám to jde dost do kopce. Ale to by mohlo být snad ještě dobrý. Místo tam je, jo. Utopený nákladňáky. Tak se vrátíme. Takže máme udělanou. Tady jsme ještě říkali, že prohodíme tyto dva. Takže tebe vezmeme, hodíme ti zatím sem. Tebe vezmeme, hráme tě tady. Tady vydáme sem. Jo. Paráda. Tady zase čím mají tady, policajti tady, ať nemusí přebíhat. Takže tohle máme. Jako bychom tady měli udělat ten hřbitůvek taky. Hřbitůvek. Zase tu silničku tady tu. Mám už jsme to mohli vzít tady vlastně. Tak toto vezmeme. Koukneme se na ten. Tady je hřbitov. To zvětšíme, ať vidíme, co tady máme. Tady je těch 8000. Jo, teď by se nám to vešlo. Ale to by se mohli ještě dát tu silnici opravdu až k tomu té zdi. Co pak? Co pak? Tady to nejde takhle. Musí odsadit, jo. Oni tady to vidí podle té zdi. A už jsme projeli tady pod tím, jo? Pod tím. No ale stromy nám tady rostou skrz silnici, to není dobrý. Museli dát bez stromu, no ale tady asi nepojedeme dál. Uvidíme posléze. Tak. Tu máme toto. Teď tam teda dáme ten hřbitov. Tady ten, nejspíš. My ho někde tady. Jo. Tady máme hřbitov. Máme vedle toho nějaký kostelíček. Máme ten nějaký kostelíček. Tady jsme neměli kostelíček, já jsem ho někde viděl, ale někde. Tady to ne. Bylo v těch parkách, byl kostelíček, nebyl v parkách kostelíček. No tady nějaký kostelíček. A tady je taky takový, jaký vypadá, je to takový prťavej. Ten už je větší. Tady ještě nějakej. Můžeme pak do kruháčů dát nějakou vychytávku. A jaký mrňavej. A i to je teda větší. A to je co? Jo.
Takže tady tam jsme říkali. Máme ho tady? Nebo tady? Vedle toho bychom mohli dát ještě nějaký to parkoviště. Ale tady máme ještě ten park taky, tak dáme ten park. Máme tam taky použitej, aby se mohl tady dát. Takže škny, že tam dáme nějaký parkoviště vhodné. Koukneme se tady do těch silnic, tam je. Jo, vedle, tady. Je bylo toto široké. By tady mohlo být. Tady mohla jít malá silnička vedle toho. Parkoviště. Myslím, že půjde úplně vedle toho parkoviště, ono ne. Tak jen jsem to chtěl, jo? No správně, takhle jen co. Teď tam můžeme dát kostel tady, naproti tomu parkovišti. Dát tady. Nebo tady dát ještě, tak ještě to posuneme silnici. Posuneme ji dál, posuneme ji sem až. Kostel přesuneme kousek ještě. A jen kam, zatím ho dáme sem. No tady jsme měli ten park, kde jsem ho viděl. Tady. My jsme mohli dát tady pěkně takhle. Vedle toho dát ten kostel. A to můžeme posunout ještě. Já nemůžem vlastně. Myslel jsem celnice ještě tady z té strany. Taky můžeme tam dělat kousek. Paráda. Posuneme to parkoviště před kostel. Oho, neposuneme, jo. Co máš za problém? Tady se nechce chytnout, jo. A i té strany. Jo, jo. Tak ne, no. Myslíš, jako když tady zbourám tuto silnici, takže se tam chytneš? Chytne. Tam zase bude vadit ten kostel, jo? Přemístíme ještě teda jednou kostel sem někde. Tady zase tu silnici prodloužíme. A zkusíme tam přilípnout to parkoviště. Nám tady bude vadit asi tady ta cesta zase, co? Neříkej, že tam nechceš jít kvůli nějaké blbosti, aha. No tady půjdeš dál od toho, jo? A tak jo, tak si běž dál od. Tady to bude muset taky celý teda zase přesunout, to dáme zatím to záme sem. Teď teda zase musíme udělat tu silnici, co jsme chtěli tady. A dal toho.
vedle, no tak. Nám to bude nechávat přichytávat. A pak je ten. Vše vypnout, jo. Teď to tady půjde. Takže vše. Dobře. No, vypadá to divně, ale jo. No. Asi to uděláme, jak to chtěli, a uděláme tam vedle toho nějakej ten. Jak to chtěli, tak to mají mít. Co je zase? Tak to, máte to tak, jak jste to chtěli. A nechci buldozer, já chci přemístit kostelík. Naproti parkovišti. Aha. Tam jsme chtěli, jak to musíme znovu přemístit. To je jenom samý přemístěvání dneska. Já se nám tady vešel ten parčík, ale asi se nám tam nevejde, co? Jo, už by se měl vejít. Tak, parčík tady máme, paráda. Kostelík tady máme taky. Au, to se nechtěl nakonec. Bring the whole family to at the old grain mill, old fashioned family restaurant. At the old grain mill always has the best service and the best. To se nepovedlo. We'll make sure you always leave at the old grain mill with a smile and a full belly. Musel zbourat. Takže tady jsem udělal chybu. Dobrý. Bouráme i kostelík. Jednak chtěl mít zeleně, ale... Takže znova. Takovýhle blbosti udělám. Horňá. U blbost. U botu. No, tady mám. Můžu muset. Jsem tam neměl vůbec za to šahat. S tady tím nástrojem. No, se nepomohl. Everything can't be resolved through facts. There are other aspects to take into consideration, like emotions. No, nebo se tady asi udělat tak lens, no. However, I do like the music you play and your informative commentary, Magdalena. Tak to. Magdalena, I understand you, but I find it hard to come up with a suitable response. I will think it over and get back to you with an answer. I think that is nechtěl. Nechtěl udělat trávu, ale když ono to zajíždí až do toho. No. No i vlastně bude ten kostel, ale tady to je jedno, jestli tady bude ten. Pod tím taky ten asfalt. Takže bude nakonec asfalt, dobrý. Tam hodíme ten kostel zpátky. Jsme tady vyhodili. Dobrý. Tak co tady máme, tady to je propojený nějak snad.
už na nic nešahám. Tomu jsem cestičku, udělám tady nějaký cestičky okolo. Jo, i tu silnici bychom mohli teda ještě vzít dál, co? Protáhnout jí tady. Wow, co je? Tam nepůjdeš? Proč tam nepůjdeš? Jo, půjde. Dobrý, necháme ji takhle zatím. Tady uděláme ty cestičky trošku. To je štěrková, ale tady to nevypadá na štěrkovou. Taková jinačí, a lepší. A i tu lepší tady asi nemáme, co? Vypadá, že ne, tady to jsou obyčejná štěrková. Tam bude štěrková, obyčejná. To je nějaká dlážděná, jenom zkusíme. On to by to mohla být tady. Ale že to je propojený nějak. A co tady ta? Jo, tak tady ta je propojená úplně. Ale to je moc široká, zase se mi zdá. No, tak to už vůbec ne. Chceme zkoušet, který by tam byly. Tohle no, pěkný. To je velký. Je se stromkama modrýma. A jinak to je nic jinýho asi, tak... To je tady ta. Je. O ničem? Ne. A tady máme s tím se živým plotem, to by mohla být. Můžu si tady vezmem tohle. A. Co je tohle? A to by měla být asi zaplý, co? Tady to vezmeme nějak. Tady. Když se nám to nenapojí, jo? Já tady nebudu ještě napojovat, ty jsi někde tady. Proč jsi tady takhle blbě? Vypnout. Vše. To je napojený. Paráda. A jsem to sem. Dobrý. Tak máme tady bujelný. Ten pěkně to. Vypadá, že tady není tady ta cestička, no. Ta hnědá. A někde museli vzít, ale kde? Ten park. Někde bude. Jo, tady máme zase zeleň. No, tam musíme udělat. Ten asfalt, nejspíš.
Dobrý, tak ani to uděláme nějak, no. Líp, to nepůjde. Takže i to máme. Tady máme ten parčík, tady máme ten hřbitov. Parkoviště, tady máme místo. Jo, tam bychom mohli dát ještě jedno krematorium, normálně jenom volný. Ať to máme zabezpečený, takhle. No tady takhle někde. Tak. Jo, tam nepůjdeš, tady půjdeš jedině, jo. Dáme sem. A vedle toho dáme ještě teda nějaký to parkoviště. To je velký. A za zkoušku to stálo. Tady máme taky nějaký ty. To. A tady dáme ještě jedno, dobrý. No, to by mohlo být. Tady by se mohla dát jedna kavárnička. Taky máme. Počkat, tady mám vlastně, to by se tam vešlo. Tohleto. Vešlo. To šlo krásně tady. Tady vedle toho si dát jedno malé parkoviště. Stromkem, dobrý. No, máme tady posezeníčko. A můžeme tady udělat obytné zóny. Takže, jak to tady uděláme? Budou s vysokou hustotou tady. Nebo jsem to měl udělat s nízkou. Uvidíme, ale asi s vysokou. To označíme a budeme to moc pustit. Ještě vodu musíme natáhnout. Budeme to moc pustit. Tady máme jak? Tady to máme taky. Můžeme dát obytný. Je malý. Taky malý. Ještě může být. Takže tady mohly být obchody, co? Na tady tom. Tady té straně, jo, tam máme obchody. Obchody. Smolí. Tady máme taky obchody. Moc malej. Prevít. Tady budou ty železnice. Až sem budou. Až sem budou obchody. Tady co? Tady by jsem dal menší. Zatím malý. Tady by mohly být co? Tady dáme tu nízkou, malý, nízkou hustotu. Tady budou už velký. Tady všechno označit. Tady
co chceme mít. Tady zase dáme obchody. Tady a tady obchody. A tady to taky nechám podél toho ještě volný asi. Uvidíme co potom. Takže to asi nechám volný takhle. Tu zatáčku. Takže bychom to měli tohle. Jo, tady máme ještě napojenou dálnici, koukám, na tu jsme zapomněli, takže ještě napojíme a budeme to moct pustit. Zapneme tady to vše. Vezmeme dálnici, napojíme ji tady. Jo, tady jsou ty, tak ještě vylepšíme. Tyto stávající. Musím kouknout blíž. Ale to nechceš vylepšit? Jo. Chce to vylepšit. A tady? Taky tady je vylepšit, to je dobrý. Se bál, že tam něco vadí tomu. Tak. To jsme měli vylepšeno a teď to napojíme tady na tu. Takže. Musíme to jít nějak rovně, pokud možno, a napojit to. No. Jsme to mohli asi k té zatáčce, až bylo. Tak ještě jednou. Vezmeme. Táhneme. Rovně a... Já nevím. Nevím, je to nějaký divný tady. To mohli ještě až k tomu úplně sem. A napojit to. Takže vezmeme z té rovinku. To taky padá. Pojedeme rovně až někde sem. Se nepojedeme, protože tady to jsme jeli mimo. Nemůžeme rovně. Musíme takto nějak. Taky to nevyjde. Musíme sem. A sem. Teď to bude ono. Jo. To samý bude tady. Akorát, že by to mělo být z druhé strany. Tak. Tak. Že tady to mělo být víc k tomu, no. Když už jsme tady úplně blízko sebe, tu dálnici máme, tak... Jsem to měl dodržovat. Teda se trochu nevede. Se nevede dost. No, asi takhle, no. Jsme něj museli tady ještě udělat tady ten kus.
Já to tady trošku nějak tak šlo, jo, dobrý. Tady tu teda otočíme. A budeme to moc pustit. Co to udělá? Tak. To máme. Jo, vodu ještě tam. Nemůžeme to pouštět, nemáme tam vodu. Není tam voda. Vodu musíme navíst. Takže to musíme celý tady také zasíťovat vodou. Můžeme propojit. Ještě blíž. Ještě blíž. Takto. Pěkně to tady. Zavedem potrubí. Ještě to tady nějak různě propojíme pro jistotu. Ale už jsem to taky propojil ještě. Dodávky tepla by byly. Dobrý. Tak, ať to můžeme pustit. Vodu tam máme. Elektřina ten tam bude muset teda se nejdřív nějak dovíst. Tak. Pouštíme to. Je se něco? Je to nějak... A jak se to seká? Trošku, já už se to rozjelo. Se to rozjelo. Jo, vím, že tam nemáte prout. Tady se taky mohli dát nějaký parky, ty okurně, ještě to stopneme. Když aby tam nám ty lidi... Opravdu... Velký dětský hřiště. To se mohli dát někde tady. Velký dětský hřiště. Park se stromy. To je velký teda, docela dost. Tam to asi nikde nevejde, co? A kdyby se nám to vešlo. Ale tam asi ne, to by jsem potřeboval někde tady. A velký dětský hřiště můžeme dát klidně i tady, že jo? Nebo mít děti taky bez tak. Někde. Kde ale? Už to by bylo tady. Ale to máme úzký ten. Hledat tady takhle. Dobře. Dětské hřiště. No to je malé dětské hřiště. Park se stromy. To je velký. Proto máme to dětské hřiště. Malý park. Ten se nám tady vejde. To můžeme dát tady. Malý park. Tady se nám vejde ten velký? No, kde? Tady. Nevejde velký. Tady se vejde. Tady se nevejde. A tady by mohl být. Takto. Park velký. Dobře. Park se skákacím hradem. Můžeme dát tady. To jsou takový pozemky k ničemu. Tak.
nějaký parkoviště vedle toho a možná Aken by to zatím mohlo stačit, pak se již tak něco přistaví. Park pro psy ještě někde dáme. Musím mohli jít někde tady. Tady třeba. Tak. Kolotoč ještě jim dáme sem. A nějaký ty parkoviště teda. Nemusí to být nic velkýho. Mutaj ty. Vedle těch parků. A dáme jim tam rovnou tu nějakou kavárničku. Pak jim máme kavárničku. A je ta větší. Ty rovnou vedle toho parkoviště. Nejspíš. Máme tu malou. Tak. A to parkoviště mohlo být vedle, že jo, té kavárny a kavárna vedle toho parku, no. To nenapadlo. Budeme přemysťovat, no. Parkoviště takhle jenc. Tu kavárnu teda tady větší. Tady parkoviště dát. Se naproti tomu parku budem dát parkoviště. Jirokens kavárna a parkoviště tady vedle, jo. No, kavárny, tady ještě pak nějaký ty menší parkoviště. Tak je máme. No, jsme daleko. Musíme zase za to. Ještě tady někde něco. Tady může být barák. Tady taky může být. A jak to máme tady teda? Parkoviště tady naproti. Asi jo. Je to nejlepší. A to sem. Kavárničku přesunem. Tady taky dát to naproti. Kavárničku posunout sem. Tak. Ještě někde máme něco takhle špatně udělaný, ne? Takže ještě se koukneme zase na ty zóny. Tady. Tady.
tady jsme na tom jak, jo, tady můžeme do ty malý parkoviště. Takto, takto, takto. A tady. A tady s tou uděláme asi taky parkoviště, dobrý. Tady tam by, to bylo blbý, aby tam někdo něco stavěl, nějaký barák. Na takovýmhle tom. Ještě tady máme někde nějaký takový... Recycle. Můžeme dát parkoviště. No, jen to necháme. Ale tady z toho by se udělal spíš ty menší domy. Než na to koukám. Takový úzký. Těch úzkých, to je ještě široký docela, ale ty úzký to je vončen. Jo, asi to je dobrý. Jo, tady máme, tady může být parkoviště ještě nějaký. No, tak, nemám co si pustit. Takže vodu tam máme a teď konec si začnu stavět. Zatím tady se něco děje. Řešák. A jo, začínají stavět. Zrychlíme trochu čas. Ale začínají stavět tak blbě, že tam nebudou mít žádný proud. On tam bude muset dát nějaký zdroje asi. Tady dáme někde zdroj tady. Co je? Se mi to nějak seká, se mi to nelíbí, jak se to seká. Mi ta hra nespadla. Tady dáme někde zdroj jeden. My mohli být pokrytý elektřinou, jo, tak tady to je pokrytý. Nějaký zdroj dáme sem. Tady někde. Jeden. Tohle to parkoviště. A tady dáme vedle parkoviště. Takže to je elektriky, máme tady hodně. Musí stavět rychlejc. No, že nemáte proud. Musíte stavět. Tady mají proud. Tady mají proud. Tady musí někdo postavit mezi vámi. Přece vám tady nebudu dávat samý zdroje. No, nějak moc stavět teda nechtěj. Tam jsem se tady někde asi... fláchnout ten zdroj. A tady už někdo staví. Aby mohl postavit tady někdo. Jo, se to už propojilo, paráda. Jo, tady ještě chybí, začnu nám teda pěkně pršet. Tak koukám. No, tak jak nám fungují křižovatky. No a mohl být rovnou takhle, jest. Tady na jízdě jenom tady jíst. Co se ještě by mohlo udělat tady? Přímo na to. A já tím, kdo nejezdí. Tady nám to jezdí. Nám to taky jezdí, tady nic nemáme. Tady jsou pořád bez proudu, a už nejsou, už se to napojilo.
Co pak policie? Co pak máte tam s policie, jo, hele. To policie musí mít pokrytý, ne? Hasiči. Mají pokrytý krásně, akorát tady vzadu trochu problém. Policajti to mají tady vykrytý nádherně. Nemocnice taky, až tady na to tady bychom mohli dát teda. Lékařskou kliniku. Tady, když máte problém. A malou policejní stanici vám tam dáme taky. OK, tak vás máme rádi, lidičky. A jestli chcete, tak vám tam možná i zřídíme hasiče. Jo, dáme jen tam jedny hasiče malý. Tady ty. Máme jen tam parkoviště pěkně. Jedno nějaký menší. Nebo to je velký. Kolik menší, tady to třeba. Aha. Taky moc velký, jo. Takže tam dáme... Toto? Tam jde? Jo, jde. Ještě posuneme ty hasiče teda. Nechci bourat. Chci jenom přemístit. Tak to ano. Zbouráme dům. Ještě uděláme tohle. Tak jo. Takže tady máte všechno, lidičky. Tady musíte být spokojený. Nejsou jak hasiči, tak to. No ale tu už tady je pěkný provoz teda. Tady teda. Pro semafory. Hodíme se značky. Hlavní, tady přednost. Hlavní, tady přednost. Hlavní, tady přednost. Tady jsou semafory, jak tady to necháme. Tady to funguje jak? Tady jsou na semaforech. A je přednost. A je taky hlavní. A je přednost. A je přednost. Přednost. Tady přednost. Jo, lítá to tady pěkně. Tady to je trochu zacpaný, koukám. Dost. Já si využívají na to, na dálnici. Jest. Nejspíš jo, začíná nám noc. No tak asi pro dnešní díl to bude vše. Koukejte jak... No padá někde slunce, dám asi. Smívá se nám. Začíná nám noc. Takže dneska jsme udělali další křižovatku, tu máme zde. Tu máme zde teda křižovatku. Dálnici jsme upravili. Tady jsme udělali novou čtvrť. Takže by tady to všechno mělo fungovat. Lidičky nám tady stavějí.
A tady bychom měli udělat další čtvrť. A tady by se mělo udělat školství a univerzitu. Tady hlavně uděláme univerzitu. Tu, jak tady jsme koukali, tady byla. Tady. Univerzita. Tady ty univerzity dvě postavíme nejspíš. Protože potřebujeme základní školy. No tak. Co pak to dělá? Tak nefunguje. Jak to se stalo? Doufám, že to půjde uložit. No nic, tak pro tento díl to je vše a mějte se. Čau!